Dobrý ráno, teďka máme akorát před 6. hodinou, takže vidíte, že to světlo je tady opravdu hodně mizerný. A jakož mě Ondra přizval k výletu, tak vám budu aspoň dělat nějaký záznamy a něco fotit a pak vám k tomu něco řeknu. Jinak tady mělo hodně nachumelit, jsem zvědavý, až vylezu ven, jak to bude vypadat. No, sněhu je teda hromada, ale mrholí, takže si myslím, že to bude brzo zase dole.
Chavez, akorát slyšíte sirénu, která tady probíhá test polední. Jinak slyšíte, jak se tady buduje nahoře, ten byt předělává. S tím prostě člověk nic neudělá. Akorát jsme se teda shodli s kamarádama, že teď tady mám zajímavou zprávu. Jak to houká, tak mě píše Ondra, vypni to, ty debile. No. Není na to mít dobrý kamarády, no. My jsme přes chvíličku akorát dorazili. Já jsem něco málo poobědval. Jsem si udělal kafe. A co mě docela potěšilo, že už dokonce jeden z vás chtěl po mně Hrochův kryt na mobil. Jo, tady vidíte, že tam je znásobněná nahoře ta Kawasaki. Vedle je Passat, co jsem měl, Bavorák. Vedle tam je vlastně ten problém s tou paží. Kawasaki, pak tam jsou loga, pak tam je ta moje babeta rozsekaná. Pak tam jsem na motorce, dole na sprintu. Nějaký moje ksichty. Jako je to docela pěkný. A jak jsem říkal, jde to prostě na strašnou spoustu mobilů. Vypadá to na telefonu fakt docela hezky. Jo, teď tady mám zprávu, že Hrošík je stále nezvěstný. No už mě to jde. Byl jsem zablokovaný na 24 hodin. Jsem měl zablokovaný zprávy od Facebooku. Nevím. Prostě neřeším. Už to ani neřeším. Kdo, co nebo proč. Jsem rád, že to prostě zase funguje, že můžu komunikovat s váma. Tady mám další zprávu. No jinak co novýho. Psala mě mamka ráno, že byla odevřít kočku. Kočka prej byla někde odejítá. Jo. Ta prej přišla, já nevím odkáď. No a samozřejmě u ní v palechu se roztahoval kocour. Takže fakt nevím, jak to řešit, jo. Nemám prostě ponětí, že jí máti ráno zavřela, dala jí zaracha, teď tam po obědě teda jde, nese jí tam nějaký dobroty. My jsme se pak s Ondrou stavovali ještě v Tesku, cestou zpátky, co jste viděli na fotkách. Takže jsem kočce koupil nějaký kapsičky. No a teď akorát popijím kafe, jdu vám dát dokupy video. A jinak nevím co, no, to je asi tak všechno ode mě. Snažil jsem se udělat aspoň pár fotek po cestě, abyste měli aspoň nějaký to video. Jo. Psal mě Luděk. Luděk mě posílal zprávu, že obdivuje, jak to všechno jakoby zvládám. A že jeho snem jako je prostě motocykl a že doufá, že třeba jednoho dne se spolu svezem. Tak já myslím, že určitě by to bylo super, ale nevím, no, tady v tom směru nevím, co jak bude. Každopádně snažím taky pořád prostě doufat, že to nějakým způsobem zase půjde a uvidíme. Takže si užijte den. Já to jdu dát dokupit to video a byste na to mohli čínout. Čau.